Čau ty lidi, vítám vás u mýho prvního let's playe. Je tady se mnou Seba. Ahoj. Vítám vás tady, nechci. Aha, budeme hrát Battle Royale. No, se velice těším. Jo, nejlepší skin je dneska v item shopu. Jo, hlásím 24.11.2023. Je pátek. Nabíhejte do shopu a kupujte dodge. Ano. Rozhodně kupujte, je to nejlepší skin. A může to kutovat, prostě. Protože je fakt dobrý. Sebíku, proč mám menší pocit, že ty ho ani nemáš? Nemám, protože mám dostatečně výbaz. No tak proč máš milion skinů? Nebo kolik máš skinů? Asi 150. No, tak jo. Asi možná koupím toho ninju jako skin. Jo, není skin, no. Dobrá postavka. Jo, dá se letět na tam ten malý ostrov? Počkej, na jaký myslíš? Je tam ten takový ten ostrov. Já to zkusím. No, tak tam se nedá podat na letět, nevím. Ale podle mě na... A to jdu zkusit. Ale jakoby zajímalo mě, proč Nejde. když tam půjde, přežiješ? Nebo spadneš do vody? Přežiju, ale nedoletím do hangáru. Tak já pro tebe doletím letadlem, počkej. A radši kdybys to spadl do vody. Au. Au. Kam tady jsou, počkej, tady jsou místo u letadla, tak jsou tady bolery. Fakt? To je zajímavé. Tady jedno letadlo, ale jsou tam i 4 bolery. Možná i více. Hledím pro tebe, jo. Jo, tady. Ale... Jindro, pojď. Počkej, kam chceš odvést? Já ani nevím. Asi do hangáru. Do hangáru? Jo. To je nezničitelný, že? Hej, let. Jak letíš? Sebík, reflex. Oh! Sniper. Snipři. Dobrý, hele, já zkusím jednu věc, jo, já se za chvíli zpátky. Tohle tam má taky rychlý, to někdo znám ten proč. Oh, já si dal full damage.
to je moje chyba. Ne, mě to otočilo. Jo, ty si lítáš letadýlku. Už mám hlaupílka, můžu spadnu. To nedám. A to se vyplatí. Tohle nebude dobrý přistání. Tohle nebude dobrý přistání. Doletím za tebou. Nedoletím tam. Nedoletím. Tak. Budu muset letět. Bacha, jsou tam borci, jo. Zkroskatali se. Naše letadlo je vesmírný. Naše letadlo. Sebíku. Ticho. Však Drongana je dobrá. Ježiš, já ho zabiju. Minigun. Já vlastně minigun nikdy neměl. Ale vlastně. Jo. Ne, kam přesně na druhou stranu než cít. Sebíku, víš čím to je? No. Tím, že moc flex. To šlo vidět, ty jsi chtěl dát ten backflip. Můžu to shotgunu? Jo, jenom vyjmem tu drang. A pak můžeme odletět nebo jít pryč s boilerem. Dobré. Co děláš? Nedostanu. Musíš si věřit. Nedostanu snipe a nedostal jsem ho. A teď jenom heč. Ale já už jdu pryč tím boilerem, jo. Takže baterie tu mám taky. Protože letadlo už tady není. To je škoda. Zóna. Počkej, možná nějaký mám? Možná, ale. No, nemám. Yes, kámo. A tady, když vidíš takovýhle červený stany, tak v nich jsou taky vždycky boilery. Teď připadám jak Spider. Jo. Splešíky. Ale kámo, si zapomněl. Máme letadlo. Chceš, abych za tebou doletěl letadlem? Jo.
kašlu na ovoce, letím pro tebe. Au. Střílel po mě. Vždy, jo, dobrý. Ante, pojď. Dnes. Teď abych se dnes, ale týče. Pacha, tady jsou týče, jo. Jo. Víš co, no problém, letíš vzhůru nohama, nechaj tě bejt. Tak nic. Tak prej ne. Jak jsem tam napal? Já měl jedno hápko. Aha, sorry, tam. Vedle. Já jsem mrtvej. Jsi napředu. Představ si, že já taky. Můj pohled zmizel. Nějakých 20 minut. 20? 20. OK. A jak dlouho chceš, aby to video mělo? Nevím. Tak ještě jednu hru. OK, pojď. Kam letíme teď? Tahle hra se nepovedla. Což je škoda. Blbě mě strašně vadí, že já vždycky jako furt umírám. Ale víš, co má úplnou blbost? Předtím jsem si dal fall damage. Teď jsem si dal taky fall damage. Já chci bambitku. Kam letíme? Zase hangáry. Já tam letím na takovou speciální věž. Jako není speciální, ale prostě na věž. Dobrý vrtulník. Minigun. My jsme tady kam teď, ten vyplotem asi 500 víc. Beru si boje. A letím. Letíme pryč nebo ne? Ne, ještě lutíme. OK. Vzal si vůbec něco? Cože? Vzal si vůbec něco? Jo, vzal. Zlatá pumpa. Spíš šátku čertěná. Což by se mě nenapal, to nevadí.
Kde raketomet? Raketomet. On se docela vyplatí sestřelovat ty. Jo. Sestřelil jsem ho. Jo, je dole, ale nevím, jestli jsem sestřelil já. Musím vzít raketomet nebo granátomet? Sebo, co je lepší? No, co? Raketomet nebo granátomet? Já bych řekl, že raketomet. OK. Já si jdu pro letadlo a letíme. Já už letím. Já zase asi nějak tam tomu širce, tam je totiž nejvíc hráčů, tam je největší strana, protože tam je hodně hráčů letadlo. No, kamo, ty jsi já bych. Nálet. Nálet. Jen oklej. Hladké přistání. Je co? A teď kdy byl ten oklej? Odlítám. Sabíku, nevíš, kde byl ten noklej? Nevím, ale slíbil mě další bod sport. Jo, tak já se jdu vzít celé letadlo a jdem udělat další nálet. Nevidím, ale nevidím. Spolurfíku někde, jo, už je vidím. A už dostal jsem. Spolurfíku, já jsem taková. Kámo, asi budu muset letět pro nový letadlo, protože tady to už moc nepřežije. Letím si pro nový letadlo. Kámo, snad mě nesestřelí, A jsem mrtvej. 0 životů. Má teda prčecí, tohle není hlavní přistání. Tuhle bitvu jsem prohrál. Pojď se schovat. Jo. Já se rychle poletím pro jestli tam teda odvezeš. Jo, já mám když tak rift. No, jako... Ej, co děláš? Máme dobrý den. A tam ještě jednu, počkej, vzadu ještě jednu, já jsem tak dával. Jo, tam máš jednu. Počkej. A když si ještě nový, úplně nový to, s úplně novým benzínem, jestli chceš. Ale nemůžu si koupit, když jsem si nemohla. Jenom má trochu ubraný hápka.
Už letím. Mám tak co šlapím. Hunt. Sakra. Co se stalo? Nevím, Co se stalo? neví. Jako vážně. Jako vážně. Proč? Teď máš mě normálně. To je toxicita spoluhráče. A já ti dám report. Já už mám 22 životů, jo? 20. 16, 14, 12, 10, 8, 6, 2, jsem mrtvej. Já ti to říkal celou dobu. Ale záchranná mise. Ale akorát, že... Záchranná mise. Teď bude docela těžký úkol si vyhnout z tady těmhle střelu. Dance. A tak? No. Je to lepší pro tohle video? Já myslím si, že jsme si zahráli, bohužel jsme vin nedali, ale to vůbec nevadí. Yes, to nevadí. Tak, asi čau. Čau. A hlavně nezapomeň dát odběr a like.